Nedomlouval jsem to zatím. A jakýkoliv pondělí, jo, to může být. Jakýkoliv pondělí. Tak já to s ním domluvím na pondělí. No, ale takhle uvidíme, ono má stát ještě do čtvrtka. Má to být takový... Hele, když jsme jeli teďka z toho jihu... mají být jenom cehánky. No, když jsme jeli z toho jihu, tyhle, tak... Předtím, Jo? Od Tábora až do Prahy lilo jako z konve. Včera, no. No dneska, když jsme jeli. Vy jste jeli až dneska, jo? No. Včera. Ne, dneska jsme přijeli. Tady celý den pršelo taky. Včera to tady pršelo, jo? Poledne začalo. Tyjo, tam bylo nádherně. Začalo večer Tam... pršet a... jo. V noci a pršelo. No. Vlastně až skoro do oběda pršelo. No. Na vypnutí motoru. No, dobrý, ale. Byl jsi tady, když tady byl starosta? Minulý týden. Vlastně ne? Byl. Tak jel z ryb. No. Tady jsme se bavili o tom, že on to tady bude srovnávat, tohle to nechá strhnout celý do roviny a tam, že si to uděláme. Ten vál jako jo. No, ten vál.
jsem koukal, je tam dosejpaná cesta ještě. To musel nechat dosejpat. Ondra zítra sem přiveze ty cívky.